Témat je opravdu hodně, pojďme se podívat na první z nich. Začne jediná žena dnes mezi řečníky, paní inženýrka Lenka Trandová, a bude hovořit na téma ADMD, maják ve světě dřevostaveb a moderní výstavby. Dobrý den. Dobrý den. Inženýrka Lenka Trandová, ADMD, maják ve světě dřevostaveb a moderní výstavby. Lenko, jak si to vysvětlujete, že jste tady jediná žena? Tak naštěstí se mnou tady držíte ten ženský prapor, nejsem tady sama, ale myslím si, že kolegové mají trošku techničtější témata oproti mně. No, krásně hovoříte. Je mi jasný, že budete hovořit o tom, jak je to skvělé, ta dřevostavba, jak je to úžasné. Proč bych si ji měla pořídit, kdybych o tom uvažovala? No, záleží, jaký máte preference, co očekáváte od svého bydlení, jak si představujete bydlení ve vašem vysněném domě. No, chci, aby mi bylo dobře, aby mi bylo teplo a abych tam měla hodně prostoru. No tak to je ideální, protože dřevostavba má užší stěny oproti jiným způsobům výstavby. Ve chvíli, kdy je dřevo i na povrchu, tak má vlastně teplejší stěny, takže proto vám tam bude komfortněji. Takže určitě bychom ty důvody přesně pro vás našli. Všechno se dneska rozvím, předpokládám, na dnešní konferenci. Já myslím, že zrovna tam moje přednáška bude spíš o statistikách a o nějaké vizi do budoucna, ale určitě se to dozvíte. Tak pojďme na to, těšíme se. Děkuji. Je to vaše. Vážení kolegové, já bych vám ráda krátce představila Asociaci dodavatelů montovaných domů, byť věřím, že ji všichni znáte, tak ráda bych shrnula 2 důležitá čísla, které v současné době asociace má. To první je 21. To je 21 let, které asociace už působí na našem trhu. Propaguje dřevostavby mezi širokou, ale i odbornou veřejnost. To druhé číslo je aktuálně 75. To je počet firem, s kterými spolupracujeme. 25 realizačních firem, 50 firem, které dodávají materiály nebo služby pro dřevostavby. Z tohoto titulu si vám dovolím na dnešní přednášce říct vlastně krátce shrnutí nějakých statistik, které máme, a podívat se do nějakých vizí budoucnosti, kam předpokládám, že bude trh dřevostaveb směřovat. Tak pojďme na to. Prvně se podíváme na statistiky výstavby. Na tom horním modrém grafu vidíte vlastně křivku výstavby rodinných domů v letech 2000 až 2020. Vidíte, že meziročně, zejména v roce 2008 až 10 a potom mezi roky 18 a 19 byly poměrně výrazné nárůsty, potom poměrně třeba například v letech 2009 byl nějaký i propad. Ta spodní křivka je křivka výstavby rodinných domů na bázi dřeva a tam vidíme, že až na nějaké mírné zakolísání v roce 2012-13, tak ta křivka pořád pozvolna roste. Myslím si, že je to zejména proto, že dřevostavby se čím dál víc dostávají v rámci veřejnosti oblibou a čím dál víc je investoři vybírají. Právě z toho důvodu, jak třeba zmiňovala tady paní moderátorka, ať už je to komfortní bydlení uvnitř, ať už je to nižší tloušťka konstrukcí. A vypadá to krásně. Vypadá to hezky. Vypadá to pěkně. Ano, umíme to hezky udělat. Je to má to takový trošku severský, jako... Je to i rychlost výstavby. Vy si určitě představujete takové ty sruby, roubenky, které většinou v dřevostavbách jsou. Myslím si, že dneska pochopíte, že i ta dřevostavba může vlastně zvenku vypadat jako dům, který na první pohled nepoznáte, jakým způsobem je postaven technologicky. A tady je docela zajímavé, že přestože od roku 2019 nám křivka výstavby rodinných domů obecně v České republice klesala, tak v rámci dřevostaveb ten pokles nastal mírný mezi roky 2018 a 2019, ale potom mezi roky 2019 a 2020 nám ta křivka znovu trošku stoupala. Když se podíváme na to rozvržení, jakými technologiemi se vlastně dřevostavby staví, tady se možná dostanu i k tomu, co jste teďka zmiňovala, tak největší podíl výstavby dřevostaveb na našem trhu mají dřevostavby postavené staveništní, nebo chcete-li dřevostavby postavené rámovou, nebo chcete-li sendvičovou konstrukcí, ať už je to panelová montáž ze 42% nebo staveništní montáž ze 40%. Menší procenta zastoupení mají sruby a roubenky, potom menší procenta jsou panely z masivního dřeva, ty zejména proto, že se používají více v stavbách, které slouží pro občanskou vybavenost. A ještě v menším procentu těžký skelet, ten taky se víc hodí na třeba bazény nebo tělocvičny a není úplně vhodný na výstavbu rodinných domů. Byť některé rodinné domy z něho můžou být velmi zajímavé architektonicky.
Já jsem si tady pro vás připravila ještě třetí graf, ten je čistě od našich členů a je to porovnání hrubé stavby a stavby na klíč. Protože pokud se chceme podívat do toho, kam by ten trh mohl do budoucna směřovat, tak si myslím, že tohle je velmi zajímavý ukazatel. Zejména proto, že v roce 2015 ten poměr, kdy si zákazníci kupovali hrubou stavbu anebo chtěli od firmy postavit stavbu na klíč, byl poměrně srovnaný. Vlastně 2/3 výstavby byly hrubé stavby a zákazníci si to chtěli dodělat sami. Ale vidíme, že za rok 2020, kdy máme poslední dostupné statistiky, už se ten poměr výrazně snižuje, je to zhruba 1/3 a zákazníci čím dál víc chtějí stavby na klíč. Myslím si, že je to logické. Za prvé, věnují se svojí práci, nemají čas na dodělávání si profesí. I když by si chtěli třeba tu stavbu dodělávat, ví, že domlouvat profese je vlastně poměrně náročné. Když si od firmy objednají stavbu na klíč, tak to pro ně vlastně znamená kompletní záruka za všechny přebrané služby, kompletní vlastně spolupráce, nemusí se o nic starat s jednou firmou. Takže z tohohle důvodu čím dál více zákazníků vlastně volí stavby na klíč. No a je to i proto, že vlastně v rámci dřevostaveb, už jak jsme viděli i z těch předchozích grafů, velká část dřevostaveb se vlastně staví takto ve výrobních halách, kdy se připraví celostěnové panely, včetně izolací, včetně oken, často i včetně omítky. A na stavbu se vlastně už doveze hotový panel namontovaný a ta montáž na stavbě je velmi rychlá. Co ale my v rámci oboru potřebujeme, aby nám pořád ty dřevostavby rostly a aby jsme viděli v rámci toho oboru tu křivku neustále zvyšující a nezůstávali jsme u 16% výstavby. Já vím, dostatek dřeva. Dostatek dřeva. Což v současné době není. Já myslím, že dostatek dřeva v našich lesích máme. My máme trošku nedostatek smrku. Aha. Tam bych to trošku víc specifikovala. Nicméně toho dřeva v naší zemi je určitě dostatek, jenom ho potřebujeme nechávat u nás a zpracovávat u nás a nevyvážet ho do zahraničí. Ano. Nicméně to, co nám v oboru hodně chybí, jsou odborníci. Já tady mám smějícího se architekta, možná projektanta, kterých je v našem oboru poměrně asi dost, ale těch, kteří se opravdu věnují dřevu a rozumí dřevu, je pořád velký nedostatek. Pan Lešek se usmívá, to je dobře. Vlastně mluvíme o něm, že jo? Ano, mluvíme o něm, přesně tak. A musí vychovávat další takové. A dál samozřejmě, aby ti projektanti pořád měli co stavět a pořád měli práci, tak potřebujeme ty dřevostavby posunout z výstavby 16% rodinných domů na moje vize 25 až 30% rodinných domů do roku 2030. Takže pořád komunikovat s veřejností, vysvětlovat vlastně výhody rychlosti výstavby dřevostaveb, ekologie dřevostaveb, využívání vlastně obnovitelné suroviny, jako je dřevo ve stavbách. Takže to pořád musíme komunikovat s veřejností. Tohle jsou podle mě 2 zásadní body, které nás budou čím dál víc posouvat k tomu, aby se stavělo více dřevostaveb. No a já jsem, když byla poslední konference dřevostavby v praxi, RIGIPS, tak jsem mluvila o tom, že vlastně tohle je potřeba, co pro to můžeme udělat. Jsem ráda, že už jako zástupce asociace můžu dneska prezentovat projekt Woodcamp, který jsme spustili. Odstartoval letošní rok na jaře. Je složené ze 3 částí. Jedna ta část jsou online prezentace jednou za 3 týdny, která je opravdu zaměřená na projektanty, architekty, kteří jsou v oboru znalí, ale neznají ty technikálie těch dřevostaveb, takže si říkáme o tom, jaké materiály se používají, jaké typy jsou dřevostaveb, navazuje to potom na statiku, akustiku a tak dále, rozebíráme témata. Další část toho projektu jsou kontakty na odborníky, které můžou oslovit projektanti, když se na něčem zaseknou nebo neví, čím dál pokračovat. A třetí část toho projektu se chystá, já vám ji teďka prozradím úplně poprvé na veřejnosti. Aha, takže pozor, exkluzivně, jo, tomu se říká exkluzivně v takových těch pořadech, jo? Ano, ano. A to bude vlastně databáze konstrukcí těch dřevostaveb, který můžou projektanti využívat, tak aby vlastně měli přehled o tom, co je certifikovaná konstrukce a aby nevymýšleli nebo nemuseli vymýšlet to, co už je vlastně dávno hotové a ty firmy s tím běžně pracují. Mm-hmm. To najdou u vás? To najdete u nás, ale předpokládám, že tak za 3 měsíce.
Když se přesunu dál, tak je to ta komunikace s veřejností, která si myslím, že je pořád potřeba vysvětlovat vlastně ty krásy dřeva, to, jak dřevo funguje, a k tomu jsme teďka připravili vlastně sérii 6 videí, které se natáčely jak na roubenkách, na srubech, vysvětlují vlastně udržitelnost dřeva, tak aby veřejnost viděla, jaké ty dřevostavby mají. Můžou být i hezké, tak jak jste to říkala. Děkuji. Tak Lenko, moc krát děkujeme. Pánové, co tomu říkáte? ano, i tleskat můžete. Bylo to úžasné. Ale co tomu říkáte? Tak vypadá to, že dřevostavby jako frčí trošku, ne? Nebo? No postupně, pak ukážu, že vlastně své věci je u nás jako hodně překážek, já se zkusím vlastně potom i jmenovat, hlavně ohledně požárních předpisů, ale rozumím tomu, že tady není ten trh nastavený, jo? Že to je nějaký téma, který je dlouhodobější a ono to vlastně jakoby není úplně jenom náš problém, ten trh se vlastně překlápil za posledních asi 20-30 let vlastně i v zahraničí. Takže jakoby vnímám to, že jsme pozadu, ale vlastně jako, že to není tak tristní, že tam ten výhled vlastně je jako progresivní. Určitě. A přesně tak, jak říkáte, zrovna požární předpisy jsou jedno z témat, který se teďka taky usilovně diskutuje, komunikuje. V České republice jsou vlastně 4 patra povolené aktuálně, tak pracujeme na tom, aby jsme se mohli posunout tak, jak to mají třeba kolegové v zahraničí, aby i do budoucna třeba ty CLT panely jsme mohli využívat i víc. Tak a možná tím bychom mohli skončit tím pohledem jako do budoucna, možná do toho takového toho jako dalšího horizontu. Jaká je vaše představa ideální? A proč vlastně? Proč by mělo být čím dál tím víc dřevostaveb? No, tak já začnu tou první otázkou. Moje představa je do roku 2030 30% v rodinných domech a aspoň tak 10% v nějakých stavbách občanské vybavenosti ze dřeva. Proč? Je to rychlý, je to přesný, ta práce na stavbě je čistá, neskutečně. Vlastně veškerá ta pracnost, která dřív byla na klasických stavbách na staveništi, tak je dneska přesunutá do výroby, je modernizovaná, jsou tam na to přesně nastavené technologické postupy, což má další konsekvence, jako je například dohodnutá cena, která je na začátku, tak vlastně je potom i ve výsledku. No tak a na to uslyší, jako hoď pozor, pozor, jo, já mám taky doma trošku staveniště teď, teda sice na zahradě, ale mám. Takže na to slyší asi hodně lidí. Přesně že tak. Když prostě něco na začátku je, ta cena, tak je stejná i na konci. Jo, já myslím, že kdo někdy rekonstruoval nebo stavěl, tak ví, že ve chvíli, kdy má víc subdodavatelů, tak to prostě funguje tak, že občas ten řemeslník řekne, já dneska nepřijdu, nezvedá telefon, je to vlastně problém. Takhle, když si jedna firma kompletně přibírá celou zakázku a má to technologicky takhle nastavený a nastavený ty procesy, tak vlastně to všechno potom funguje. Samozřejmě může to zbrzdit stavební povolení, může to zbrzdit nějaká nečekaná událost v rámci počasí, ale je to už v rámci jednoty. A jak moc se v tom promítne třeba cena dřeva, když se pohybuje? Protože já vím, že teď je to třeba velké téma, aspoň teda je podle mých informací. Ano, je mi jasné, že i veřejnost pozoruje teďka zvýšení cen. Máme zhruba, abych vás tak uvedla do kontextu, na jeden rodinný dům se využije zhruba 12 stromů. Je to zhruba nějakých 30 kubíků dřeva v rámci rodinného domu průměrně. Do té stavby se samozřejmě promítne, ale je třeba si uvědomit, že to dřevo je jenom jedna část a je to ta nosná část, proto tomu říkáme dřevostavby. Ale jsou tam izolace, jsou tam další materiály, tmely, okna, střešní tašky, všechny tyto materiály jdou cenově navrch, takže není to jenom o ceně toho dřeva. Lenko, moc krát děkujeme. Děkuju. Musíme samozřejmě dát prostor dalším a těšíme se na dalšího přednášejícího.